že nám váš petiční výbor poslal materiály, které je naprosto v pořádku. Vy jste ještě řekl, pane inženýr, že dostaneme ještě něco. Nicméně naším úkolem dnes zde na výboru je ukončit šetření petice, protože o odborné debaty k tomu proběhly. To, jaký obrázek si každý senátor jako laik nebo více zainteresovaný člověk o tom udělá, to je jiná věc. Je to, že není účelem tohoto sezení debatovat a vracet se zpátky k materiálu a k petici, ale prosím. Když se mě někdo zeptá, jaký je názor kohokoliv z vás, já to nevím. Takže já říkám, prosím vás, musíte se zeptat vašeho senátora, nejlepší z vašeho obvodu, který prostě k tomu může nějaké stanovisko zaujmout. Já nemůžu mluvit za vás, protože tomu nemám prostě žádnou kompetenci. To je jedna věc, a druhá věc, bych si to nedovolil. To je všem, děkuji.